četl jednu povídku mého oblíbeného anglického spisovatele Chestertona, který opisuje takový obyčejný příběh s neobyčejným koncem. A od něho bych se chtěl na to dnešní sváteční slovo odpíchnout. V jedné malé obci stál na náměstí železný sloup a na jeho koncích byly plynové lampy. A ty plynové lampy vždycky večer po noci zapálil, ráno je zas a bylo přes noc v té obci světlo. Tak jak je to dnes. Ale sešli se radní na radnici a uvažovali takto. Bylo by potřeba ten sloup bourat. Protože jeden z těch radních byl členem společnosti elektrárenské a ten plyn tam hadil. Potřeboval vše pro sebe. Ten druhý radní byl majitel zběrných surovin, tak potřeboval to železo z toho sloupu. Třetí radní byl alkoholik a potřeboval ty věděné drobky, které v tom sloupu jsou a jsou potřeba na vaření slivovic. A tak se dohadovali, kde se do toho tedy pustím, tomu starostovi, který na tom neměl žádný finanční zisk, se to nelíbilo. A tak stál u okna, otevřel to okno a potkal jednoho místního obyvatele a říkal, pojďte sem, kdo to učíte. Nejste si teď členem naší rady, ale pověste, co si o tom myslíte. Zbouráte se. A on říkal, pánové, nechme železem, zběrné suroviny, elektriku, elektrikou, plynem, nechme mědí a alkoholem a zamysleme se nad podstatou světla. No a po ty tři, který pěkně dopálilo, a říkali tomu učitelovi, a jděte pryč, my nepotřebujeme tady vaše filozofické úvahy o smyslu světla, my jsme lidé, kteří si poradí i bez světla, a vyhledali ho ven. Našli bourat. Bourali v obci a bourali tak, že se to podařilo v obci zahrnout. A co se dělo další dny, než se postavil slovo nový, tak to se zapsalo do Černé kroniky této obci. A když jsem si tohletu povídku přečetl, říkám, teď my jsme trošičku v podobné situaci. Vzhledem k tomu, že jsme tady my už jaksi toho prodloužené vládí, jak říkám to takhle, tak si pamatujeme, že věci byly zcela jinak. My jsme totiž také se pustili do bourání. A nebouráme ten železný sloup, ale jsme se pustili do bourání tradice. Vzpomeňte si, když jste byli jako děti nebo dospívající, tak neexistovalo, aby byla o štědrém večeru otevřena ve městě restaurace. To neexistovalo. Dneska se množí počet restaurací otevřených o štědrém večeru. Já jsem se ptal jedné mé pacientky, toxikomanky, léčí se u ní asi 3/4 roku. Kde si trápila matce? Ona říkala, s mámou to nešlo, tam má bizarního partnera. S tátou to taky nešlo, ten má hysterickou partnerku. Byla jsem v hospodě na štědrý večer s kamarádama a já říkám, s perníčkem a s vařením. Což je pervitina marihuana. Ona říkala, měli jsme vánoční štědrý večer. Takže bouráme nejenom lampy tradice, ale taky bouráme
lampy zdravého rozumu, což mi jako psychiatrovi vadí dvojnásob, protože zdravý selský rozum a čisté svědomí jsou dva léky, které doporučují 90% mých klientů. Když přijdou s něčím, co by vyřešili naše babičky a dědečkové mávnutím ruky, oni na to potřebují poradit. A já jim říkám, poraďte se s polštářem, vyspěte se na to. To už jsme dělali, to nepomáhá. Tak se poraďte se zdravým selským rozumem a se svědomím, hlavně s čistým svědomím. A jeden klient se zaměstnal a říkal, já mám svědomí absolutně čistý, já jsem ještě v životě nepoužil. No tak z toho důvodu jsem ani já nemohl pomoct. Takže bouráme lampy tradice, bouráme lampy zdravého rozumu, bouráme lampy krásných mezilidských vztahů. O tom je asi zbytečné povídat, protože každý znáte ze svého okolí, jak se ta manželství rozpadají, jak ta prostě ta společnost nebo té stránce vztahové dokyne. Byl jsem na jedné přednášce a na toto téma jsem měl hodinu a půl utkání a měl jsem to připravené trošičku tak, že položím taky otázku výstění. Byla to také malá obec a dokonce tam seděli ty děti takhle nepředu v lavici. Tak jsem jim říkal, máte tady rybník? Oni mi říkají, máme. Tak jsem chtěl hodit o hlubině, protože my jsme, přátelé, my jsme nesmírně z povrchu. To já se dostal jako lékař, budu hovat, my jsme povrchnosti. A chtěl jsem teda mluvit o povrchu povrchnosti, kterou je hloubka. A tak jsem říkal, co potom robí rybníku plave? Teď jsem říkal, že mě dají takovou přihrávku, něco lehkého. Slámeč, papír, lístek, stédel. A ta holčička se narychla a říká, chcí plý ryby. Čím mě trošku vyhodila z tentáškového kontextu, který jsem měl připravit, ale jsem tomu děvčeti nesmírně vděčný do dneška, když je to už asi 10 let. Protože ona mě přihrála vlastně na situaci, že po povrchu skutečně plavou jenom cípoty. Co je živé, plavou hlubina. A stejně tak všechny poklady jsou až na dně. Žádný poklad vám neplave. A já už jsem nadhodil, že jsme zpovrchnili. Já to vidím, denně se setkám s jedním, s dvěma lidmi, když mám koordinaci denně 30 lidí, jeden nebo dva případy se mi tam ukážou, že vlastně do té krize života, vztahu, manželství, rodičovství, je dostane právě bacil onou povrchnosti. My jsme v první řadě zpovrchněli, názor. Dneska se nehledá pravda, dneska se hledá potvrzení mého názoru. Protože hledání pravdy, to je nesmírně složitá věc. Čili já mám názor, ten názor je pravda, a hledám ne pravdu skutečnou, ale hledám potvrzení toho mého názoru. Takže to jsme zpovrchněli názor. Dál jsme zpovrchněli a jsme na té hladině mezi těma cíplýma ryba. Zpovrchněli jsme v tom, co já tak strašně miluji, a to je humor. Já miluji humor, my jsme zpovrchněli humor. U nás v Čechách, na Moravě, ve Slezsku vymřeli komunisti. Místo nich nastoupili babičky. On totiž komik potřeboval
nemá-li tolik inteligentní posluchače, nemá-li komu dělat radost. A z těch komitů se nám staví Babiš. A kdo je to Babiš? Babiš je ten, který přijde na pódium, řekne pár vulgárních slov A, B, C a dav jásá a bohují smíchy, protože dav to pochopí. Pohrněli jsme ve vzdělání. Učit na dvou vysokých školách a řeknu vám, že to je pláč. Tam platí dohoda. Škola dostane peníze a hloupý neuplatnitelný absolvent dostane titul. Proto se tam hloupí. Vy dostanete prachy, vy dostanete titul a co bude dál to zás. A vzpomněli jsme právě ve vztazích. I v tom plameme na půl. To, co vám tady teď říkám, tak je taková moje statistika za 45 let, co sedí se svými pacienty v ordinaci. Když se probírají drogy, alkohol, rozvody, deprese, sebevraždy a jako soudní znalec posledních 20 let, jsem dvakrát za měsíc v kriminálu. Dělám soudně znalecké posudky. Od heparinového vrahu Zelenky přes Jaroslava Bartáka, přes sexuální zneužívání, který nám roste, přes domácí násilí, který nám roste. Všechno se to kraje, všechno se to schovává. Šikana ve školách, na základních školách. Víte, tohle to jsou všechno následky povrchnosti. Protože je potřeba, aby jsme zajeli na hlubinu. Zajet na hlubinu, přestat plavat mezi cíplotinama a špínou, která plave na povrchu, ale ještě jedna věc se děje pod hladinou. Pod tou hladinou totiž se plave proti proudu. Co je na hladině plave s proudem? To je ta mrtvá ryba. Živá ryba není na povrchu, to tam není, ta je v hloubce. A dokáže plavat proti proudu. Čili i my musíme být pod vámi ke dvěma věcem. K tomu a k tomu. Ponořit se na hlubinu, zbavit se povrchnosti ve vztazích, v humoru, názorech a plavat i proti proudu, který nás prostě nese. Máte taky někdy pocit, že jsme nesedí někým a někam a že vůbec tím svěrem nechceme ani jako národ, ani jako rodina, ani jako lidé, ani jako matky, ani jako otcové. Další problém, který mi připomíná i často moji klienti, mám tady pro vás připravený a použiju ho, aby to bylo moje povídání srozumitelnější. Prosím vás, není to virgule. Není to virgule. Je to, ale co to je? Olovnice. Nikdy se na přednášce ptám, co působí na tu olovnici, že jí to dá zemi. Ano, gravitace, nebo občas slyším gravitita. Vidíte si to pletou. A na tu olovnici jsem si vzpomněl nedávno. A to je méně sváteční slovo, to je spíš smutné slovo. Kdy mi zvonil telefon. Tak jsem zvedl telefon, ohlásil jsem se jménem, ordinací a na druhé straně aparátu se rozvalo, jste tam zítra? Říkám, jsem kde? Chcete li přijít, prosím. Prásk. A položil telefon nebo mobil. Druhý den mám na dveřích napsáno, nevstupujte, čekejte, co se vychází. Se dobře dveře,
přišli tam dva, muž a žena středního věku. Nepozdravili, to se dneska vydělá, nepředstavili se. Jenom se ozvalo, tak jsme tu. Říkám, vy jste ten včerejší, co volal? Jo? A já myslím, pane, že pravděpodobně máte nějaký problém ve vztazí, že? A on mi říká, jak to víte? Já povídám to už jim od včerejšku. Už tedy jste přišel, tak jste mě to řekl. Nepozdravil jste, nepoprosil jste, nepředstavil jste se, nepoděkoval jste, vyhrnul jste, jste tam zítra a pak jste to tím. A dneska jste pokračoval. Šel jste první, nepozdravil, nepředstavil jste. Pane, na takový prkotit mi nedá. Normalita a slušnost je prkotina. Ne prkotina, to je postel, poprosit. Mám právo, ne? Právo. Na všechno právo. Takže jsem jim říkal, víte co? Nechte si 30 korun, protože se platil 30 korun. Jděte důvod, ale každý potom se hodnou na zavolí. Prostě jsme vás naučili těmi věcemi, které neumíte, a pak se k sobě vraťte. Znovu se namluvte, znovu mějte takové jako normální svat, a řekněte nový život. Ale se slušností, s normální, s přirozeností. Aha, takže. Já jsem si zase vzpomněl na tu moji olovnici, kterou někteří, takovým těm, co jim to trochu lépe myslí, to předvádím. Víte, o co já, proč to dávám do souvislosti s tím tím člověkem, s tou dvojicí, která by tam přišla teďka, jako do manželské porady. Podívejte se, chce-li zemník postavit zeď, tak k tomu potřebuje tenhle nástroj. Olovnici. A chceli postavit tu zeď rovnou, tak hodí pár šánků, že jo, malku, všechny malku, všechny malku. Pak přiloží té zdi tu olovnici, zavře je to oko. Proč zavírá je to oko? Dobře, kdyby zavřel do věry, mě nic nevím. Zavře je to oko, vidí, že to je rovný, a jede dál. Tady platí zásada, co je rovný, to je pevný. Rovný slovo je pevný slovo. Rovný jednání je pevný. Rovný karakter člověk je pevný. To jsou ty roviny. Ale ten zedník má syna. A ten se nevyužil zedníkem, jako táta, ten vyštudoval zedníka, jak se dneska říká, protože už učitelky šesté třídě říkají studenti, takže dneska se všechno vystuduje. Ale on je moderní zedník, on je zedník novátor. Co on se bude řídit nějakým přírodním zákonem? Přírodním zákonem, co? A tím ať se vidí táta. Jo, podle toho stavěli ve středověku a ve starověku a podle toho stavěli vždycky, ale já jsem moderní, pokrokový, mám mozek, žiju bez předsudků přírodních zákonů. Bez předsudků přírodních zákonů. Tak si jeho syn udělal novátorské dílo a tu polovnici si dám do pokrytu. A staví podle divadla. Samozřejmě nemůže nic postavit. A všechno, co postaví, tak i když to postaví, to spadne. Ta zeď je cica. A slušnej tesař na to neposadí krov.
Víte, a mě tyhle ty lidi, o kterých tady mluvím, a ono jich početně roste, a pak za těch 45 roků můžu porovnat, ty stavy staví nikoli podle Olomnice, ale staví je podle Kyoto. Všechno se zrelativizovalo. Už nic není pravda. Všechno je relativní. Všechno je jako. A to je onen relativismus. Jestliže k tomu ještě přidáme obyvu toleranci a korektnost, což je náhubek na vyslovení názoru, no tak potom se nedivme, že ty vztahy jsou postaveny cica a hrotí se. Ono totiž na té stavbě se vidíme podle přírodního zákona. To je ta gravitace. Ale v životě se musíme řídit podle přirozeného zákona. To je ten rozdíl mezi přírodním a přirozeným. Takže, když to shrneme, tak to shrneme velmi jednoduše. Mít odvahu, jít na hlubu. Mít odvahu plavat proti proudu a mít v životě odvahu zastavit to kivadlo. Spousta lidí ty vztahy staví podle kivadla. Já bych někdy mohl říct, že to si dokonce z toho udělají na kůli. Staví to podle kivadla. Nepostaví. Přitom je to tak jednoduchý vrátit se k životním obyčejným lidským věcem. Víte, co říkal Michelangelo? Že dokonalost se skládá z maličkosti, ale dokonalost není maličkost. To je pravda. A německý filozof Heidegger říkal něco podobného. Moderní doba překonala všechny závrnosti, ale nevytvořila žádnou fixnost. A my žijeme v této moderní době, kdy táta bytě 3+1 ví, co se děje v Tararika Patan na druhém konci planety, ale neví, co se děje v duši vlastního dítěte ve vedlejším pokoji. Protože hledáme všechno jiné, než jenom tu pravdu. To už jsem začal a to také skončí. Šel jistý muž se svým přítelem ďáblíkem. A domekl krajinu a tam vzadu na obzoru vidí nějakého člověka, který tam něco našel na zemi, sebral to, prohlédl to a stačil to do kapsy. A ten muž říká tomu ďáblíkovi, jak jsem zvědavý. Co to ten chlap našel a sebral? Ďáblík říká, já to vím. Našel takhle malý kousek pravdy. A ten muž říká, no ale předpokládám, že jako ďáblík mu ten kousek pravdy vynechal. Říkal rád. Velmi rád mu ho nechal. On má totiž dojem, že našel pravdu celou. A proto už dál ho nedal. A potom mu to taky život. Zůstáváme stát na jednom poznaném a nehledáme nám. Opuzníme se. A člověk, když už umře jako starý, chudý, tak neměl by umírat jako starý, hloupý. Proto také hledání, především hledání smyslu života, je skoro úkol pro každého člověka. Ptali se ruského filozofa Berdyaeva, jestli ví, co je smyslem života. A odpověděl krásně.
ale vím, že hledání smyslu života dává životu smysl. Čili buďme lidi odvážní na potápí, odvážní plavat proti proudu, odvážní nespokojit se s malou pravdou, lidmi odvážnými zastavit kivadlo a udělat si polovníci a tak dále, a tak dále. Já vám všem přeji, abyste byli dlouho a neobyčejně duše zdraví, a pokud by to tak nebylo, tak to byl, že byla krásná situace.